Tomáši, vítej v Plzni. Máme tě tady na měsíční zkoušku, pokud se nemýlím. Jak se tady ten tvůj příchod, tady ta zkouška upekla? Tak volal mi agent s tím, že Miro Preissinger se zranil, kterého dobře poznám, no a naskytla se taká možnost, že by som sem išel, takže jsem byl velmi rád. Jak jsi trávil léto, s kým jsi se připravoval, nebo jsi se připravoval sám? Připravoval jsem se v létě s takovou partiou hokejistů a s kondičným trenérem, takže mali sme, dá sa povedať, také individuálne tréningy a teraz na lade som sa pripravil s nitrianskou juniorkou a potom ešte nejaké suché tréningy. A s plzeňským týmem si v úterý absolvoval první trénink, hned si tě náš asistent trenéra Láďa Čihák vyčíhl a dával ti do těla. Takže jaké jsou tvoje první pocity? Tak prvé pocity jsou také, že naozaj bolo cítiť, že som trénoval s tými mladšími chlapcami. Cítil som to na sebe, proste nebolo to ono a trenér by dal dokonce ještě nějaké extra korčulovanie, za čo som rád, aj keď v tom momente to bolo ťažké, ale určite to potrebujem teraz. A koho konkrétně znáš třeba z plzeňského týmu? Slováky možná? Áno, tak všetkých Slovákov poznám. S Peťom Čerešňákom a Miro Preissingerom sme boli 20-ke spolu, takže chalanov poznám. A sledoval si Plzeň třeba během prozatímního působení v CHL? Hej, videl som zápasy s Nitrou, takže videl som chalani, jak hrajú, proste určite silný tým a som rád, že tu môžem byť. A ta zkouška je měsíční, nevytváří to na tebe tlak, že během toho měsíce se tady musíš ukázat? Tak o tom to je, no, aby som sa ukázal, takže naozaj musím na sebe zamakať teraz ze začiatku a aby som tých zápasov ukázal, že mám na to, aby som tu hral. Tomáši, budeme sa na tebe tešiť. Ďakujem pekne.